Vítka, britský hok, ale to už na obloze máme první číslo. Ano, opona letošního televizního leteckého dne jde nahoru. Jedná se o MiG-23. Ano, a v něm symbolicky příslušník prvního stíhacího pluku, podplukovník Drahoslav Málek. S leteckou přesností opona televizního leteckého dne 1994 otevřena. Pokud se týká leteckých dnů, samozřejmě největší strach organizátoři i piloti mají z toho, jak se vyvine počasí. Ty už si vzpomenul, že počasí nám dneska přeje. Včera tomu bylo trošičku odlišně. Já věřím, že tak, jak je teď, že to vydrží i do konce nejen televizního přenosu, ale celého dnešního leteckého dne. Ano, tak většinou kupovitá oblačnost, tak těch 5 sedmin, někdy menší, někdy o trochu větší vítr, tak odhaduju kolem těch 4 metrů za sekundu. Podle našeho laického odhadu zhruba asi 30 tisíc diváků, kteří se právě sledují MiG-23 na obloze. Myslím, že byl v těch typických barvách zdejšího stíhacího pluku. My ho ještě uvidíme potom zblízka, už jsme ho viděli. Co ty barvy představují? No, tak je to z doby 60. let, kdy se začala tradice označování jednotlivých letek a regimentů jejich vlastními symboly. To, co se dneska vlastně zase znovu obnovuje u leteckých útvarů. A pro českobudějovický útvar se stal symbolem čert z takových pohnutek, řekl bych charakteristických pro 60. léta, kdy vlastně se začala znovu uvažovat tradice prvního stíhacího leteckého pluku, tak jak si o tom hovořil na začátku. Ano, tento pluk se právě hlásí k tradicím toho zvolenského pluku, který potom přešel přes Slovenské národní povstání jako první naše bojující jednotka na našem území potom do vlasti. Tady uvidíme krásnou tu povrchovou, přímo čertovskou, ďábelskou úpravu MiG-23 při přistání, ano, přistávací padák. Tady to vidíme v plné parádě. A zastavuje na velice krátké vzdálenosti. V podstatě na 500 metrech už má pojížděcí rychlost. K tomu mu dopomáhá brzdící padák, který je velice účinnou pomůckou ve volbě. Pardon, tady se vrátím k tomu, o čem jsme mluvili v úvodu. To jsou ti, kteří stáli u kolébky. Ano, vidí tam plukovníka Stanislava Hlučku uprostřed, který je předsedou našeho svazu zahraničních letců, a ostatní piloti, většina z nich z té 20, kteří z Anglie, ze svazku Royal Air Force přešli do Sovětského svazu a tam byli u kolébky u zrodu toho prvního stíhacího pluku. A tady vidíme opět ďábelskou 23, lépe řečeno 23, té čertovské ďábelské úpravě zdejšího pluku. Toto je verze MiG-23ME stíhací, je to taková, řekl bych, předchůdkyně potom MiG-23ML, kterou bude Jano Rehák předvádět ve vlastní akrobacii. Mezi těmato dvěma verzemi je rozdíl zejména